Za poslední dobu velmi často řeším se svým nejbližším to, že se prostě bojí dělat některé věci, které jsou pro mě úplně běžné a normální. Prostě. Samozřejmě každý jsme zvyklí nějak žít, každý prostě nějak žijeme, máme nějaké své zvyky, někam chodíme, někam nechodíme, něco se nám líbí, něco se nám nelíbí. A prostě ty životy se prostě liší. Co je pro mě třeba normální, pro někoho být normální vůbec nemusí, že? Může to být něco úplně nadlidsky strašidelného, nebo prostě něco příšerného, nebo něco jiného, nového, něco, co nechce dělat. A tak, což naprosto chápu. A já to vždycky svým nejbližším říkám, že nejlepší věc, kterou může udělat, je jít a začít to prostě dělat. Ne furt řešit, že prostě něco nejde, nebo že nevím, nebo že prostě jsem to nikdy nedělala, nebo že prostě je to jiný, divný, nevím jak na to, jo, musím si nastudovat jako návod. A říkám, a co furt jako chceš studovat na tom na návod, jako co chceš na tom studovat prostě. Jo, nejvíc se to stejně naučíš tím, že začneš něco dělat. Nejvíc se to prostě vždycky stejně naučíš tím, že to začneš prostě dělat. A prostě buď se to povede, nebo se to nepovede. A když máš kolem sebe nikoho, kdo to prostě chápe, kdo ví, je obeznámený s tím, že je to pro tebe něco nového, tak je to úplně v pohodě, není se čeho bát. Protože to je to nejlepší, co můžeš mít, když jdeš do něčeho nového. Někým, kdo tě má rád upřímně a kdo ti věří, kdo tě podporuje, tak to je prostě jedna z nejkrásnějších věcí, která prostě může v životě být. A já se tu snažím být takovou oporou, podporou, vrbou a myslím si, že to je to nejlepší, jak se člověk může naučit nové věci, nové zkušenosti, nové aktivity, nové poznatky právě tímhle způsobem. A tím chci říct, že řeším to já jako v pozici toho, dá se říct, guru učitele, ale tím chci říct i vám všem, že nebojte se dělat v svém životě změny, nové aktivity, nové změny, protože všechno nás to posouvá a obohacuje prostě dál. Všechno nám to něco dává a to, že jsme něco nedělali, neznali, neznamená, že to nemusíme dělat teď a že se náš život nemůže změnit lepším směrem a možná mnohem lepším směrem, než jak jsme byli zvyklí a můžeme být mnohem šťastnější, než jak jsme byli doposud. Takže směle do toho, věřte si, dělejte chyby, dělejte nové změny, nové aktivity, dělejte všechno, co vás láká, i z čeho třeba máte obavy, protože nejlepší je prostě ten strach překonat.